Pojďte, prosím. No, nemocnice motor. Máme tady podnapílení, jo, a rvou se nám tady na urgentním příjmu dospělí. Tam napadli trošku ostrahu a pořád to pokračuje. Teď se rvou tam mezi. Jo. Jakou tam bude stát ostraha, uvidíte, dobře, to? Tak jo. Díky. Lehněte si na zem! Lehněte si na zem! Dobrý, prosím vás. Lehněte si na zem! Nemá to ošetření, prosím. Dejte si ruku z zára. Dejte si ruku z zára. Dejte si tam tu ruku, dejte si je podal těla dolů. Teď vidíte, že mu neklečím do prči. Už budete v klidu. Tak pojďte nahoru. Ošetřit tady na stanu. Můžu někoho do toho ošetřit? Ošetřit ho, prosím. Tak moment, tak jako, no ale on teďka říká, že nechce ošetřit. Ale on řekl, že nechce ošetřit. No tak jestli ho ošetřili, tak proč si to sundával? No to je potom někdo těžký, když pán chce ošetření, zároveň odmítá ošetření, jo. Já netvrdím, že nepotřebuje ošetření, protože tu ruku rozseklou má, ale zase na druhou stranu se nemůže vybírat, kde bude ošetřený. Jako je to urgentní příjem. Jako takhle, on má právo, má samozřejmě právo na ošetření ze základu, já neříkám, že ne, ale na druhou stranu, když on ho odmítne, tak jako to je potom těžký. Bene, a 300 příjem. Ale věc byla taková, když jsme se přijeli, tak tady se rvali přímo před tím urgentem, prostě snažili se tady specifikovat osobu, která tady teda měla být na ošetření, nicméně ona ošetřená byla, ale pak tady dál narušovali veřejný pořádek, tak ta sekuritka zakročila, došlo tady k rvačce, kolega je musel od sebe roztrhnout, takže tam nepoužitý má ty chvaty, to vlastně, takže tady došlo nějakým tomhle konfliktu. Nikdo jich hlášen nechce, takže je to tady teď všechno pořádku, mě to se úze příjem. Jo, rozumím.